V dnešním videu si řekneme o jednom z nejvíc znáděných Fortnite hráčů v historii Fortniteu. Ve zkratce Neon je králem internetových trollů. Tento teenager se stal jedním z nejvíce nenáviděných tvůrců obsahu na internetu kvůli své osobnosti, za kterou vystupoval. Ale jak jsme se dostali do situace, kde jeho kariérní cesta je nebezpečná jak pro něho osobně, tak pro jeho rodinu, pojďme si říct jeho příběh. Rangesh Muthanna, známější jako Neon, začal svou cestu na YouTube tím, že nahrál své první video už v říjnu roku 2016. Ahoj všichni, tady je Neon2k a dnes vám ukážu svou postavu. I když mu v této době bylo pouhých 12 let, tak toho neodradilo od toho, aby si splnil svůj sen být tvůrcem obsahu na internetu. To toho dovedlo k pravidelnému nahrávání videí z her NBA 2K a Fortnite po dobu téměř 2 let. Ovšem tím, že tvořil videa více jak 2 roky pravidelně, si nezajistil kariérní růst. A poté, co tento čas neviděl nárůst lidí, čelili nejen demotivaci, ale také zjistil, že jeho menší fanbase, kterou mělo ho kritizuje za to, že jeho kanál umírá. Ale i tím vším se nenechal odradit od toho, aby si splnil svůj dětský sen. Díky čemuž byl schopen i nadále tvořit obsah na internet. Ale nebyli to jen jeho vlastní diváci, kteří ho kritizovali. Dostal hejty od jiných streamerů a Neon byl označen jako Cloud Chaser poté, co se zeptal jiného streamera, jestli si nechce zahrát. Neon následně nahrál video, ve kterém se k tajistům vyjádřil a bránil se. Bránil se se slovy, že nemá zájem o to být známý. Kdyby o to měl zájem, tak by clickbaitoval své videa a bavil se pouze s lidmi, kteří mají slávu, jen abych z nich tu slávu vytěžil. Tento proslov se později prokázal jako nepravdivý, a to hlavně z toho důvodu, že jeho morálka se prudce začala měnit. Neon hodně experimentoval se svou osobností a obsahem, ale následně obsadil tu nejtoxičtější a nejreálnější osobnost, kterou když spojil s jeho sebeironickým humorem, tak mu to vlastně všechno začalo vycházet a postupně začal získat více a více odběratelů a diváků. Během této doby se rychle stal známým jako syn Ronnieho 2K, tvář série NBA 2K, a to nejen přinutilo samotného Ronnieho, aby se k situaci vyjádřil a vyřešil jí, ale také to mělo za následek velkou pozornost pro Neona a jeho videa na YouTube, kde o tom mluvil. Tuhle taktiku Neon využíval do momentu, do kdy to jen šlo a do kdy to jen lidi zajímalo. Nicméně v době, kdy to přestávalo lidi bavit, tak ve světě byla nová hra, která ovládla internet, a to byl právě Fortnite. A Neon se ho rozhodl natáčet. Tahle hra mu v procesu přinesla až 240 tisíc odběratelů. Nicméně Fortnite časem postupně začal upadat na popularitě a Neon z toho všiml. A toho dovedlo k nejkontroverznějšímu rozhodnutí, který kdy kdo udělal. Sfalšování smrti pro zlínutí. Ať už to byl sebehloupější nápad, Neon těmito videí získal velkou pozornost širokého okolí. No a ještě aby ne, když natočil videa jako Neon umírá, Neonovi poslední slova, umřel a jsem naživu. Jak už jsem říkal, tyhle videa přitáhly obrovskou pozornost veřejnosti. A poté, co youtuber s názvem JT odhalil, že tyto videa jsou falešné a že je to celé fraška, začalo se k tomu vyjadřovat spousty dalších youtuberů. Se slovy: tady na světě jsou lidi, kteří opravdu umírají. Mluvil bych s lidmi, kteří by fakt chtěli spáchat sebevraždu. Pomáhal jim se životem. A pak tady máme tohodle borce, který tohle všechno falšuje jen pro zhlédnutí. Karma tě dostane, věř mi. Tuhle chvíli Neonovi začalo přicházet spousty toxických a vyhrůžných zpráv, a ještě aby ne, když falšoval nejen svoji smrt, ale například i to, že měl koronavirus. Nutno dodat, že po tajistom všem se omluvil a následně ty videa smazal. Nicméně tohle to nesmazalo jeho činy a ve své kontroverzi i nadále pokračoval. Otázkou však zní, zda tuto omluvu vůbec myslel vážně. Bylo jasné, že se Neon pomalu proměnil v úspěšného trola, což brzy spojil s přehnanými clickbaity a toxickou osobností, aby pobavil své diváky. Jeho kanálu to způsobilo šílený nárůst sledovanosti a i když kvůli tomu občas museli pínat komentáře, tak dá se říct, že strategie mu dobře fungovala. Neon ve volném čase taktéž streamoval a tahle všechna kontroverze mu taktéž pomohla k tomu, aby získal více než 1000 diváků průměrně každý měsíc. A časem ještě svůj dosah rozšířil tím, že začal spolupracovat s mnoha tvůrci, jako jsou Aiden Ross, Mr. Top 5 a Physics, kteří ho často využíval jako toxický bohatý dítě. To zní dementně, tak to tady se prostě očividně lidi baví koukat. Avšak navzdory svému úspěchu se rozhodl ke konci roku 2021 přestat vydávat své videa. A důvod byl brzy odhalen během následujících pár měsíců. Aiden Ross, jeden z nejkontroverznějších, ale také nejoblíbenějších streamerů na internetu. Každý, kdo se pohybuje v jeho kruhu, ví, že může těžit z úspěchu svého publika. Víte, no Neon už v roce 2020 se objevoval na Aiden Rossových streamech, protože si spolu vybudovali vztah tím, že spolu hráli hru NBA 2K. Tak tady spolu dost často volali na Discordu a Neon byl prostě součástí jeho celý show internetový. Během posledního měsíce tvorby obsahu před jeho pauzou se však mnohem častěji začal objevovat ve videích Aidena Rosse. Buď se hádal na Discordu s ostatními lidmi, nebo se stal terčem vtipů kvůli jeho videím s falešnou smrtí.
V průběhu celého roku 2022 se Neon vypracoval na známé jméno na kanále Aidena Rose. Vtipná rande na slepo, setkání s KMC Natem a být toxický troll, kterým vždy byl. Neon skutečně nacházel svou cestu v tvorbě obsahu. A v roce 2023 tomu nebylo nijak jinak. Neon se svojí toxickou online osobností uražející kohokoliv mu přinesla spousty benefitů, jako například to, že mohl streamovat se spousty dalšími známými streamery, ale taktéž spousty kritiky. Na jednom z posledních streamů, kde Neon se rozhodl urážet transženu, se jako jediný z Discord hovoru odpojil s Niko, aby zachránil svoji internetovou osobnost. A i přesto, že už jenom tohle to dost rozvířilo internet, Neon se ještě rozhodl vyzvat občany New Yorku, že jsou bez humoru a že jsou nudní a že jsou soft neboli měkký a neunesou žádnou legraci, dále vyhrožoval smrtí na streamech, choval se neúctivě vůči ženě na Aiden Rossovém streamu a dokonce vyzval samotného Andrew Tatea. Což měl za následek toho, že někdo ho nahlásil na policii a samotná policie mu vtrhla do baráku. Ovšem tohle to všechno nezastavilo Neona od toho, aby pokračoval ve své internetové osobnosti, do které by se dalo říct, že se doslova vžil. Protože následující věc, kterou udělal, mu zničila kariéru a věřím, že dnešního dne toho lituje. Vsadil se totiž o $1000, že nikdo ho venku nepotká a nerozmátí mu držku takzvaně. Prostě by se dalo říct, že se považoval jako za nedotknutého člověka. Ale to pouze do 1. srpna, kdy na svém vlastním Twitter účtu zveřejnil video, kde ho parta pár kluků okrade, zmlátí a naprosto zesměšní před internetem. Samozřejmě tohle to má za následek to, že video koluje všude možně, kde jen to jde. Čehož si následně všimne i samotný Andrew Tate, který se tomu následně vyjádří se slovy: pokud nemáte sílu a neumíte se bránit, nevyzývejte lidi na internetu. A i po tady z těch slovech se Andrew Tate ho rozhodne vyzvat k tomu, aby z Ameriky docestoval až do Rumunska a strávil s ním jeden měsíc, kde ho naučí, jak se chovat a základy bojového sportu. Jako úplně na rovinu za mě tohle je příležitost, která se neodmítá, kdybych měl takovou možnost já, ačkoliv se s některými názory Andrew a Tatea úplně nestotožňuju, nebo spíš vůbec nestotožňuju, tak bych to určitě rád využil. Ovšem Neon se na to rozhodl reagovat naprosto jinak, a to se slovy, že končí a že posledních pár týdnů byly ty nejhorší týdny v jeho životě a že Nikon se dá chvíli pauzu a bude přemýšlet, co má znít a jak vůbec bude pokračovat, protože YouTube dělal přes 5 let a je to vlastně jeho živobytí. Ať už byl doopravdy napaden nebo ne, Neon je typ člověka, který dokáže i z téhle situace vyprofitovat, a to za každou cenu. Neon na tom přidáhl velkou pozornost a měl velkou možnost to využít a proměnit k něčemu dobrému. To jestli tak rozhodne nebo ne, ale jestli vůbec tady to celé napadení nebylo nahrané, nedokážu říct, ale je spousta teorií na internetu, které tady asi nemá smysl úplně rozebírat, protože někteří tvrdí, že celé to je nahrané a je to pro další slávu, stejně jako to bylo například u toho, kdy sfalšoval svou smrt. A druhá polovina zase tvrdí, že to celé je reálné a že nejspíš podají s tom skutečně změní svou internetovou osobnost jenom proto, aby ochránil svou rodinu a sám sebe, protože tohle to už překročilo nějaké hranice. Já sám upřímně nedokážu říct, jak to je, takže vám tady jsem nechám volný prostor, napište mi klidně do komentářů, co tady jsem se myslíte a jestli jste vůbec o tom věděli. A já sám loučím, tohle to bylo video, na kterém jsem nějakou dobu pracoval, takže doufám, že vás to bavilo, protože mě samotného tady z toho téma velice bavilo a doufám, že se uvidíme u dalšího videa, zatím se mějte a čau.